Všichni, já si tady s váma právě teď udělám něco s tímhle s tím. Nebudu si čistit vlasy, no to jsem moc líná. Ale udělám si nějaký takový jakoby culíko, drdol, něco, co by mi tam mohlo udřet vlasy na cvičení. Každopádně krásný dobrý ráno, dneska tady máme 11. prosince. 11. prosince, venku je úplně nádherně zasněžená, tam musím ukázat. Koukněte se na to, tomu říkám Bílý Vánoce. Každopádně, já jsem dneska měla docela produktivní ráno, stihla jsem udělat skoro, no jakože, chybí mi ještě hodně práce, ale udělala jsem ty dvě nejdůležitější věci, což byly nějaké faktury, e-maily a tyhle ty srandy. Teď jsem se převlíkla do mýho cvičebního setu novýho, který jsem si koupila na Nine, s kterými asi víte, že spolupracuju, a je to opět set od značky Goldwyn. Mně se prostě strašně líbí ty jejich sety, takže jsem si pořídila sama jiný. A hrozně se mi líbí ta barva a všechno. Já ho mám v růžový, už jste ho tady u mě mohli vidět. Teďka jsem se ho teda pořídila ještě v téhle pleťovo-meruňkový barvě. Musím teda říct jedna jediná věc, že je fakt hodně, hodně průhledný. Já teďka pod tím mám jakoby tmavě modrý kalhotky, takže to je extrémně vidět. A takže možná po tenhle ten set bych si fakt brala jenom nějaký jako tělový. Každopádně je fakt pěkný, ukážu vám ho a jdu se teďka zacvičit k televizi dolů Pamelu a zacvičím si ji u filmu, protože jsem strašně líná a vůbec se mi nechce cvičit. Ten set teda vypadá takhle, je úplně stejný jako ten můj, co mám v té růžové barvě, akorát teda v téhle, jak asi jde vidět, je fakt hodně průsvitný, ale mně se líbí i tak. Každopádně jo, vypadá takhle. A já jdu cvičit, dneska mám nějaký on the floor workout, vůbec nevím, co to bude, takže se možná zaostřím, možná taky ne. Takže jo, nebudu se dál vykecávat, už to mám brzo za sebou a jdu na to! Takže já se vám musím něčemu přiznat. Už jsou teďka skoro 3 hodiny a já jsem nakonec moc necvičila. Cvičila jsem asi tak 2,5 minuty, pak mě to přestalo bavit a šla jsem se naobědovat. Teď jsem tady odpoledne stříhala vlog, který ještě nám hotový, musím ho ještě dodělat, než vyjde dneska. Jedli jsme, my jsme to snědli celý tutu. Jsi až prdel. A, pláště byla, to bude dobrý. Právě jsme se snědli celou tady tuto čipsíky. A teďka se chystáme jít ještě s bráchou a jeho holkou a s našima pejskama na procházku, takže aspoň nějaký pohyb, dneska jsem fakt líná. Nic se mi nechce. Nic se mi nechce vůbec. Vůbec se mi nechce cvičit, takže se dneska máme se neplánovaný rest day, protože večer jsem k tomu moče nenutím a zítra musíme do fitka. Páč, tam mě to baví nejvíc. Takže my jdeme dolů a jdeme ven. Vám musím ukázat Edovo krásný obleček, který jsem mu včera pořídila v HM-ku. Je na Pugy, ale Edánkovi sedí úplně nádherně. A jak můžete vidět, je z něj naprosto odvařený. Viď? Sluší ti to moc? A Jakoušek má tady svůj svetřík a ten, jak můžete vidět, si ho taky velice užívá. Je velice šťastný a moc se těší ven, protože Jack to venku miluje. Ty se tváří, obač. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family. Krásný dobrý ráno, dneska tady máme sobotu, je 12. prosince, já jsem měla včera extrémně neproduktivní den, v podstatě jsem včera celý provalila na gauči, vůbec jako nic velkého jsem neudělala a jedla jsem sladkostně
To už se musím přiznat. Takže jsem si řekla, že dneska už to tak nejde a musím být produktivní a zase cvičit a tak, aby jsem se cítila líp. Takže je právě teďka nějakých 9 hodin ráno, 9.03 a já jsem vstala, jdu se dát snídani a potom bych se chtěla jít projít, nebo prostě něco takového, chtěla bych chvilku ven. A potom bych chtěla sednout k počítači, chtěla bych udělat nějakou ještě práci, musím vydat nový video, chci si zacvičit dneska dopoledne, dneska vychází cvičení video, takže si zacvičit i podle něj a potom mám, že jo, Pamelu klasicky a potom nějak kolem oběda jedu do Krumlova za Nelčou, protože nahráváme podcast a náš podcast Černá a Bílá. No a pak se vrátím a budu střílet vlogmas, takový jsou moje plány. Takže já asi nasadím moje hodinky a jdu se nasnídat. Dneska už jsem se teda odhodlala konečně cvičit a už to nemíním vzdát jako včera, takže jsem se opět předvíkla do tohohle setu, který jsem vám tady ukazovala už včera a dneska vyšel můj Christmas workout, takže se cvičím ten a pak se cvičím můj dnešní den s Pamelou. Říkám jako, proč to vytvářím, tyhle cvičení náročný, spálila jsem 181 kalorií za 15 minut, jsem dead, ale ještě mě čeká celý program dnešní od Pamely, takže jdu na to. Já akorát sedím v autě a vyjíždím teďka pro Nelču a jedeme potom nahrávat podcast a tak, mám tady Edouška a jedu. Tak já jsem právě doražila do Rožmberka, kde mám dneska Nelču vyzvednout. Mám tu hodného Edíčka, který byl strašně hodný celou cestu, vůbec nedělal problémy. Musím si dát něco na tu pustu, nebo si upadne, jak mě pálí. Vám, že jsem si nezapomněla vzít můj balzám na pery. Právě, že zapomněla. Tak to mám radost. Já vůbec nevím, jak mě takhle vidíte, já zkouším to dát na stativ, protože já prostě nevím, jak mám ten foťák nastavit tak, abyste mě viděli. Ale zároveň to jako nepadalo celou cestu. Každopádně bych si hrozně dala. Přinadete prázdný obal od žvejkačky. Kdyby se líbilo najít ten balzám na rty. Adonku, já jsem ho nevzala. Mám to jenom tuhle zvětšovací věc na rty od Essence, ale to jako není úplně balzám. To mi spíš chce ještě jako víc a vůně víc pal... Já jsem se ohled kníra. Už je tu! Okay. Pozor, milá hračku. Ty vole, já jsem málem zabloudila totálně, já jsem čtyřikrát jsem měla odbočku. My jsme se tady s Nelčou. Ahoj. Dali kavčo. Jaký, že to je karamelový... Je to dobré. S sojovým mlíkem. A je to fakt dobrý. Afrika kafe. My jsme s Nel právě dotočili náš podcast. A ježiš, já takhle můžu mezi lidi s tímhle s tím? Jo. Jenom tak jak pes. Slusy. Moc mi to slusy. Každopádně teďka jdeme ještě do města za našimi kamarádkami. Máme takový sraz, na který jsme trošku pozapomněli. A jo, to jsou takový asi jsou veškerý naše pláníčky, no. Já jsem akorát dorazila domů. Je nějakých 8 hodin večer a vzala jsem si tady nějaký víno, co jsem našla malý v lednici. A jdu se rychle přichystat, protože začíná nám teďka znel náš patronní Zoom. A jestli nevíte, tak našem podcastu Černá a Bílá máme Patreon. A jednou za 2 týdny tam takhle děláme Zoom, kdy prostě si s vámi povídáme, nebo s váma s našimi patronama. A je to taky hrozná sranda, takže se jdu teďka přichystat. Dneska máme speciální vánoční party. Takže mám tady moji mikinu Xmas, kterou nosím úplně pořád, ale to je jedno. Každopádně se musím teďka rychle nějak připojit. To je hrozně hnusný. Ale jako hrozně hnusný. Co? Pojď se podívat, co je na zdi. Co tam je? Ty, tam je.
Pojď. Já nejdu, už slyším ten zoom. Co tam je? Volat, mluv česky, povolat. Ne, jsi posled s naším pavouky. Tak mě pomoct, čupa. Ne, tak zavolit tátu. Dva. To by mě hnusný. Čus. Ahoj. Počkej, proč mi nejde? Jo, už mi to bude. Jo, počkej, já se to musím nějak vše nastavit. Ahoj. Mě by zajímalo, proč skoro... Jo, už to vidím. Jo, už vidím, kolik je tady lidí. Já jsem nemohla najít žádný víno, aby jsem měla v lednici jenom tohleto. Tak, je právě 9:45 večer. A skončil náš stream, já jsem vypila půlku flašky vína skoro. Bylo to super a chtěla bych moc poděkovat všem holčinám, který přišli, jestli se třeba na to nějaká dívá. No a já se s vámi uvidím zase u zítřejšího vlogu. Mějte se krásně a pa pa!